Už jste někdy slyšeli o chemtrails? Pokud ne, dávejte dobrý pozor. Jde totiž o zdraví. Podle některých odborníků se z letadel cíleně vypouštějí chemikálie, které mají zpomalit globální oteplování. Za letadly na obloze se pak objevují čáry, které mizí až po několika hodinách. Zaznamenali je nejen ve Spojených státech, ale prý už se objevily i u nás. Vypouštěné chemikálie přitom můžou vážně poškodit vaše zdraví. Takhle to vypadalo například v dubnu přímo nad Hradcem Králové. I když by měl nad městem vést jen jeden letový směr, v jednu chvíli bylo na nebi vidět hned několik různě se křížících letadel. Stopy, které po nich zůstaly, ale nezmizely do několika minut jako normálně. Tyto stopy vlastně zůstávají na nebi až třeba několik hodin, až se rozplynou v atmosféře. Jsou to těžké kovy. Podle odborníků na chemtrails to jsou hlavně soli bária a aluminiový prášek. V Americe se už odborníkům podařilo zjistit, jaké přímé dopady má tento postřik na lidi. Nejčastěji trpí migrénou a chronickou únavou. Myslím si, že určitě by lidi si toho mohli začít všímat, protože soli bária a thorium opravdu jsou zdraví velice škodlivé. I když první zkoumání chemtrails probíhalo už v roce 1999, žádná vláda dodnes nic neprozradila. Přitom nádrže s chemikáliemi mají být i v civilních letadlech. První zemí, která o chemtrails začala otevřeněji mluvit, bylo Německo. Je zřejmé, že obrovské regiony jsou znečišťovány těmito akcemi, ale všechno musí být zveřejněno. Vláda musí poskytnout vysvětlení nic netušícím obyvatelům. České aerolinie si nejsou vědomy, že by se do leteckého petroleje, jež odebíráme, přidávaly jakékoliv další chemické látky. Hlavním účelem rozprašování chemikálií má být zabraňování globálnímu oteplování. O tom, že jsme ale nedobrovolně očkováni ze vzduchu a ani nevíme čím, o tom už se nemluví. Z Hradce Králové, David Mimra, televize Prima. Také zítra budeme sledovat návštěvu papeže.